dělení číslem 7, strana 8, cvičení 5. Přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak, takovouhle tabulku jsme někdy viděli a já vám nic nebudu napovídat. Já budu jenom ukazovat rámečky. Tady si přečteme 7 krát méně, tady o 7 méně a vy už víte, co s těmito čísly máte dělat. Takže jedeme na 56. Sem doplním ven sem doplním 49 sem doplním 2 sem doplním 7 sem doplním také 7 sem 42 do tohoto políčka. Napíšu jedničku a sem napíši nulu. Tak děkuji za nápovědu, proč jste to tak udělali. Protože v tomto řádku sedmkrát méně dělili jste sedmi. 56 děleno 7, 14 děleno 7, 49 děleno 7, 7 děleno 7. Zde v tomto řádku o 7 méně, Odčítali jste 7, 56 minus 7, 14 minus 7, 49 minus 7, 7 minus 7. Takže myslím, že tomu rozumíte, no a tu tabulku dodělejte.